Dneska je zase na letecké základně Čáslav den otevřených dveří. Je to už od roku 2005 takhle velká akce, ono to bylo už předtím, ale teď je to opravdu úžasný, tady jsou mraky lidí, byť počasí není úplně ideální. Minule to bylo, myslím, 40 tisíc uvidíme letos, ale to není až tak důležitý. Důležitý je, že lidi vidějí, jak armáda funguje, vidějí, na co jdou jejich daně vlastně. A myslím si, že to je hrozně důležitý. Ta armáda má dlouhodobě vysokou podporu nebo nějakou kredibilitu, důvěryhodnost společnosti, což není úplně samozřejmá věc. A jsem hrozně rád, že těma akcema se to prohlubuje, aby lidi viděli prostě, jak ta armáda funguje, co to je za lidi, co to je za stroje. Takže v tomhle tom jsem hrozně rád, že i přes to počasí jsou tady mraky lidí. A není to jenom o letectví, je tady taky velká přehlídka pozemní techniky. Tak máme tady 80 kusů pozemní techniky, 20 kusů letecké techniky tady na displeji na pozemním ukázce a 20 kusů letecké techniky, která se účastní těch ukázek letových. Ta práce zatím je ohromná, je to množství práce, kterou vykonávají dobrovolníci z řad základny 21. základny, tak je to práce našich kolegů z Jakla 2000. My jsme tenhle ten letecký den začali organizovat už od léta, od srpna 2016 a jsme velice rádi, protože jak vidíte, ta účast je ohromná, my jsme velice rádi a děkujeme za tu podporu. Armáda České republiky tady má samozřejmě naše Gripeny, letouny L-159, je tady celý display tým, máme tady vrtulníky z náměště, Mi-24, Mi-17, máme tady parašutisty, výsadkáře, takže všechno, co je připraveno pro ukázky, máme tady v Čáslavě. My zůstaneme v tom formátu jednou za dva roky, protože ta práce zatím je tak náročná a naše úkoly, ochrana vzdušného prostoru, to je naše prvotní věc, prvořada, takže my jsme schopni tohle dělat opravdu jenom jednou za dva roky.